Měli jste někdy možnost si prohlédnout vzrostlý strom, pěkně doslova od kořenů až k vrcholku? V Krkonoších můžete. Nedávno tam totiž vznikla stezka, která vás zavede až do výšky 45 metrů. A po cestě stromy až do jejich korun uvidíte. Navíc dostanete se i pod ně. Obrovská spirála je obklopená lesem. Uvidíte ji, až když stojíte přímo u ní. Ukazujeme lidem nejenom přírodu z korun stromů, ale dostáváme se touto stezkou i pod zem a ukazujeme tady lidem podzemní část. Celá stavba vznikla za 67 dní. Je to evropský unikát a ekologie tady byla na prvním místě. Je zbudována z 95% ze dřeva, z douglasky. Je to dřevo, který se nemusí nějak mořit, takže zase ekologicky velmi citlivě je zasazená do té přírody. Auto, které vezlo 45 metrů dlouhý pilíř. Takže to samozřejmě bylo technicky náročné, ale ta technologie už tak vyzkoušená, že to zvládli. Začátek stezky je nad zemí, na lávce, která se vine až do výšky 45 metrů. Po celé cestě můžete pozorovat les postupně ve všech patrech. Někteří lidé mají problém poznat třeba smrk od jedle a povídáme tady o smrku a chcem ukázat to, o čem povídáme. No tak to kukátko je zacílený přímo na smrk. Řekl bych, že je to taková poctivá práce, jako no, docela se mi to líbí. Je to bezbariérový úplně celý až nahoru, což na Lipně jsou úplně nahoře, potom schody. Trak z výšek nemáte? No, musím přiznat, že to asi není pro všechny. Já docela jo, takže v některých chvílích zvlášť malým. Nechce se vám ze zhora šlapat těch zhruba 900 metrů zase zpátky? Můžete si cestu zkrátit a ještě si pořádně užijete. Pod zemí pak můžete vidět strom z dola od obrovských kořenů. Na jednom panelu se dozvíte, kolik váží život v půdě. Na druhém se dozvíte, proč jsou všechny organismy slepí, proč jsou bezbarví. Líbí se mi rozhled po krajině, po tom, že jsou děti spokojení, že se projdou, že vidí koruny stromů, šišky. Dole je expozice taky výborná, pěkně udělaná. Dole se mi moc líbila ta expozice, ty kořeny a vůbec prostě to podzemí, no, to vypadalo moc hezky. Je to tady super a jsme docela překvapení, že tady nefouká. No asi se mi nejvíc líbí ta vejška a že vidíme jakože ty stromy tady. Jak se říká, Alpy vás možná ohromí, ale tohle vás dojme. Nebo že vás to taky ohromí, přesvědčte se sami. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.